Postavíme se, schodidly buď to na šířku boků nebo u sebe a srovnáme se. Nadvedneme špičky chodidel a přitlačíme je potom celou plochou do země. Zvedneme se na špičky, s nádechem narosteme a s výdechem se opět vrátíme. A znovu se uvelebíme na chodidlech. Měli bychom cítit všechny tři body, palec, malíček, střed paty na každém chodidle. Můžeme zvednout ramena k uším a zase je uvolnit. A spojíme ruce na středu hrudníku. S nádechem vzpažíme a s výdechem vracíme paže zpátky před hrudník. Nádech, snažte se udržet ramena od uší dolů a výdech na střed hrudníku. Nádech, směřujeme pohled očí k rukám nahoru a pomalu s výdechem se kulatě předkloníme. Úplně se vyvěsíme. Postupně obratel po obratli rolujeme páteř do stoje, do pozice hory, opět s rukama do vzpažení a pak zakončíme v anjali mudře na středu hrudníku. Nádech vzpažíme a s výdechem předkláníme. Klidně si můžete nechat i pokrčené nohy. S dalším nádechem se opět zvedáme do pozice hory a s výdechem namaskára mudra. Nádech vzpažíme, pohled k očima za rukama, kulatě předkláníme, rolujeme páteř dolů a opřeme se dlaněmi o stehna, stáhneme lokty k tělu, rovný předklon a s výdechem hluboký předklon. Znovu buď to dlaně na stehna, nebo opřeme oholeně a odtlačíme se od nohou a výdech hluboký předklon. Ještě jednou skyčlí ten pohyb za temenem hlavy, nádech, natahujeme se a výdech do hlubokého předklonu zpátky vracíme. Postupně se nadechujeme a zvedáme se do pozice hory. S dalším nádechem opět přecházíme do vzpažení, vydechujeme do hlubokého předklonu, klidně pokrčené nohy a kulatá záda. Rovný předklon s nádechem, odtlačení se od nohou, položíme ruce na přední okraj podložky, nohy na zadní došáhnou, zpevníme se pozici prkna. Postupně si položíme kolena a pozice dítěte, necháme paže ve vzpažení, aby jsme aktivovali ramenní klouby a s nádechem přejdeme do pozice kočky. S výdechem opět začínáme pumpovat s pozicí dítěte, nádech zpátky do pozice kočky a výdech do pozice dítěte. Nádech. A ohneme vzadu kotníky, prsty opřeme, srovnáme se pozice kočky, zvedneme nahoru pánev a postavíme pozici střechy. Klidně si nechte ještě pokrčené nohy a paty nad zemí, nadechněte se a s výdechem zkuste zatlačit nohy dozadu a paty do země. S dalším nádechem zvedněte se na špičkách, odlepte paty od země a s výdechem zase přitlačte dolů. Nádech na špičky a výdech zpět na podložky. S dalším nádechem pravá, levá noha mezi dlaně, opíráme ruce o nohy, odtlačíme se do rovného předklonu a vydechujeme dolů do hlubokého předklonu. Nádech, zvedáme se postupně do pozice hory a paže máme ve spažení a s výdechem zakončíme dlaněmi na středu hrudníku. Jdeme znova celé kolo. Postupně opět s výdechem se předkláníme. Buď to napínejte nohy, nebo je nechte stále pokrčené, jak vám to tělo dovolí. Rovný předklon s nádechem, natažení směrem s kyčlí za temenem hlavy. A s výdechem opět odkročíme do prkna. Položíme si kolena a pozice dítěte. S dalším nádechem přejdeme do pozice kočky. A s výdechem spustíme pánev dolů, opřeme se zádu o nárty, o dlaně vepředu, nahoru kobra a výdech pozice střechy. Teďka už se tady zastavíme, máme roztažené prsty rukou, přitlačené chodidla celou plochou do země a tlačíme stehna a celé nohy dozadu, jako byste se opírali o stěnu zádu. Kdyby to nešlo, klidně si přistupte blíž s chodidly směrem k rukám.
Nebo si nechte i pokrčené nohy. Pojďte pomalu, dokončujeme levá, pravá noha dopředu do rovného předklonu, nadechujeme se a výdechem opět hluboký předklon. Nadechujeme se, rolujeme celou páteř do stoje, do pozice hory a pak opět s výdechem zakončíme na středu hrudníku. Nádech spažíme, výdech předklon. Nádech, rovný předklon, buď to dlaně na stehna, nebo odholení se odtlačte do rovného předklonu. Postupně přejděte do pozice kliku a opět pozice dítěte s výdechem. S nádechem přecházíme přes pozici kočky a s výdechem do pozice střechy, kde opět zůstáváme a vnímáme svůj dech. Vnímáme roztažené prsty rukou, plochu chodidel tlačíme do země a máme pocit, že za kostrč nás něco táhne do výšky, že jsme vyšší a vyšší s každým nádechem a stabilnější s výdechem. Pravá noha dopředu mezi dlaně, přidáme levou rovný předklon a výdech, předklon opět hluboký. Už postupně můžete dopínat nohy, pokud vám to dovolí tělo. A s dalším nádechem přecházíme opět do pozice hory. A vydechneme na konci pohybu. Nádech, pokračujeme celé kolo a výdech. Rovný předklon s nádechem, levá pravá odkračuje dozadu. Pokládáme kolena, kdo chcete, a postupně se spouštíme klikem dolů, tak aby jsme se teďka o nárty opřeli o dlaně a zvedli se na napnutých pažích. Silný břicho, zpevněné hýždě. A výdech nás potom dostane do pozice střechy. Snažíme se vnímat stále pánevní dno, měli bychom mít neustále od začátku do konce cvičení zpevněné svěrače a zpevněné lehce spodní břicho, jako byste ho táhli směrem do páteře pod pupíkem. Levá, pravá, dokončujeme celé kolo pozdravu slunci, rovný předklon a hluboký předklon. S nádechem opět přecházíme do pozice tadásány, pozice hory a s výdechem dlaněmi ke středu hrudníku. Nádech a výdech předklon. Nádech, rovný předklon, pravá, levá, čatarangou, klikem, buď to dámský nebo pánský, jdeme dolů, nadechujeme se do Urdhva Mukha Svanasány, pozice kobry na napnutých pažích, a Adho Mukha Svanasána, pozice psa hlavou dolů, nebo také často střecha. Opět zde provádíme plynulý nádech a výdech. Snažíme se mít stále stažená ramena od uší dolů. Nesmějí nám spadnout k uším. Plynulý dech v pozici a dokončujeme pravá levá noha do rovného předklonu. Jsme v půlce kola pozdravu slunci a výdech hluboký předklon. Do stoje se zvedáme, opět se protahujeme tlakem chodidel směrem k rukám nahoru. A s výdechem skončíme opět před hrudníkem, abychom opět se mohli nadechnout a pokračujeme v druhé části tohoto kola pozdravu slunci. Hluboký předklon výdech, rovný předklon nádech, levá noha dozadu, pravá čatarangou dolů, vybírejte si varianty. Klidně kolena na zem nebo klasická pánská varianta. Nádech kobra a výdech střecha. Kdybyste paty měli v pohodě na zemi, klidně si můžete udělat krůček dozadu. Opačně, kdyby nebyli na zemi, udělejte si krůček vpřed, anebo si dejte i chodidla víc na šířku boků. Zkuste se neprohýbat v zádech. Myslete na to, že spodní břicho je stále zpevněné. Dokončujeme levá, pravá, vpřed nádech, rovný předklon a výdech, hluboký předklon. S nádechem protahujeme celé tělo do výšky, do pozice hory a výdech Anjali Mudra.
Nádech spažíme, pokračujeme stále v kolech pozdravu slunci a výdech předklon. Napínáme nohy, když už to tělo dovolí. Nádech rovný předklon, skok dozadu čatarangou, tedy plynule dolů. Pozor na ten skok, musíte být zpevněný v břiše a v hýždích. Přes kobru až do střechy. Opět přejdeme. Zastavíme se v pozici, prodýcháme ji. Zkuste, ať máte natažená záda. Protaženou celou zadní stranu těla. A postupně budeme dokončovat, takže pokrčíme nohy, podíváme se mezi své ruce a s dalším nádechem přejdeme skokem mezi dlaně. Do rovného předklonu se protáhneme za temenem hlavy a hluboký předklon co nejvíc od břicha naléháme na nohy. Nádech klidně přes rovná záda nebo kulatými zády, jak jste zvyklí, a výdech namasté. Celé kolo pozdravu slunci opět, nádech, klidně lehký hrudný záklon, ale pozor, ať vám nespadne hlava, do záklonu, předklon, výdech. Nádech a rovný předklon ve variantě paží, které chcete, a čataranga skokem nebo krokem, nemusíte skákat, když nechcete. Pak nádech opět kobra a výdech střecha. V pozici střechy zůstáváme stabilně stát, nechceme ji stále dál a dál posunovat, ale chceme v klidu být a dýchat. Plynulý nádech a plynulý výdech, klidně tak, ať svůj dech slyšíte. Stále plynulý nádech a plynulý výdech. Pomalu opět pokrčíme nohy, seskočíme do rovného předklonu s nádechem, vytáhneme za temenem hlavy a natáhneme v ohnutí celé tělo dolů, jako byste hlavu chtěli položit do hlubokého předklonu dolů na zem. Nádech, lehký hrudní záklon nebo stabilní asana, pozice, jak ji znáte ze začátku. Nádech spažíme. Výdech, předklon. Rovný předklon, nádech. Chaturanga, výdech. Nádech, Urdhva Mukha Svanasana. Výdech, Adho Mukha Svanasana. Zvedáme pravou nohu s nádechem nahoru. Zatlačíme chodidlem do stěny, jako byste se opírali do té stěny. Zkusíme neotvírat pánev, ale držíme stabilní břicho a pánevní dno, abychom měli sílu v centru těla. Postupně tou pravou nohou nahoře se nadechneme a s výdechem položíme pravé chodidlo směrem mezi dlaně. Levé chodidlo celou plochou zatlačíme do země, pozice bojovníka 1. Takže pravá je pokrčená, zadní natažená, pohled za rukama nahoru a stabilně zůstáváme dýchat v pozici. V pozici bojovníka 1 zkuste vnímat stabilitu obou dvou chodidel. Pevně musí být na zemi a od nich se celá pozice staví. Aktivní pánevní dno a břicho. Uvolněná ramena. Provedeme nádech a čatarangou klesáme dolů. Nadechujeme se do pozice kobry na napnutých pažích a vydechujeme do pozice střechy. S nádechem zvedneme levou nohu nahoru, s výdechem ji zatlačíme celou plochou chodidla do zadní stěny, do stěny za vámi, jako byste se do ní chtěli opřít. Tou zvednutou nohou mějte pocit, že celé tělo se od rukou natahuje až nahoru, že vám nepadá dolů do těch rukou, ale že tu sílu svého těla posunujete nahoru za chodidlem a opíráte se do něčeho. Opět se nadechněte a s výdechem přeneste levé chodidlo mezi dlaně, zadní celou plochou položte na zem, bojovník 1, s výdechem pozici srovnejte a zůstáváme na několik nádechů a výdechů v pozici. Chceme stát stabilně a v pozici vnímat pouze plynulost dechu, ten dech může být klidně lehce slyšitelný přes hrdlo,
a vnímáme stabilitu centra těla, pánevního dna a břicha. A jinak se snažíme celé tělo uvolňovat. Po nádechu opět s výdechem přecházíme čatarangou dolů a samozřejmě čataranga může být opět na kolenech. Kobra a střecha a ve střeše opět zastavíme. Zůstaneme tady a vnímáme jenom svůj dech. Kdyby kdykoliv vám chtěla hlava, mysl někam odcestovat a napadaly vás nějaké myšlenky nebo vzpomínky, zkuste vnímat svůj dech, klidně si ho počítejte, na kolik dob se nadechnete, na kolik dob vydechnete. Nebo si pro nádech vyslovujte slovo nádech, pro výdech slovo výdech. Ať spoutáte svoji pozornost a nenecháte ji cestovat. S dalším nádechem rovný předklon a s výdechem předklon hluboký. Utkatásána podřeb, pánev dolů, pokrčené nohy, trup do zpřímení. A zastavíme se. Tlačíme v obou dvou chodidlech do země, stehna nalepené k sobě, neprohýbáme se v zádech, takže spodní břicho tažené dozadu k páteři a uvolněná ramena. Pohled buď to neutrálně vpřed nebo za rukama vzhůru, jak vám to vyhovuje. S dalším nádechem napneme nohy, lehký hrudní zákon nebo stabilní pozice hory a výdech připažíme samastitý.